Matěj Krsek, domácí šampion na čtvrtce, navíc ve splněném limitu, ostrém pro Glasgow, tak jaká byla ta čtvrtka? Byla skvělá, moc se mi líbila, užil jsem si, byla víceméně dle plánu, možná trošku ještě pomaleji rozběhla, ale celkově super, mám z toho hodnou radost. Jak složité bylo dostat se z toho druhého místa po seběhu na to první? Já jsem cítil, tak po 250 řádám ještě spousta sil, tak jsem nečekal až na finish a šel jsem jako do výtih hnedka po, vlastně po 250. A jsem sám zvědav, co třeba řekne teďka můj trenér na to, jaké to bylo rozhodnutí, ale to ještě uvidíme, takže musíme do detailu probrat. Ostrý limit pro Glasgow bylo to, to, co jste si chtěl z Ostravy odvést. Přesně tak. To znamená, jak teď bude vypadat ta příprava směrem k halovému mistrovství světa? Vůbec nevím. Teďka bych si dal ještě pár dní volno, ale potom jako těším se na mistrovství světa, takže ještě to pořádně vyladíme a to bude to nejlepší, co ve mně. Děkuju moc, gratuluju. Děkuju.